stránkách, kde se právě teď nacházíte, klikli jste na video, tak si podíváme ten stručný návod, jak se vlastně zdarma přidat a podívat se vlastně na to celé rozhraní a jeho nastavení, jak to vlastně vypadá a k čemu vlastně dojdete. Tak pojďme na to. Vidíte, že tady máte to video, na které koukáte teďka a pod ním je odkaz, tak na něj jednoduše klikněte. Objeví se vám stránka přímo na Dace, kde vidíte, že vám naskočí zřejmě vlastně v anglickém rozhraní. Není nic jednoduššího, než vlastně jazyk si nastavit tady češtinu. Všechno se vám přeloží tak, jak to má být. Vidíte veškeré informace, můžete si dočíst informace, o čem to vlastně je a jednoduše kliknete vlastně tady na tlačítko, na zelené tlačítko, stát se členem Ax. Takže tím se stanete oficiálně partnerem, zdarma se podíváte na to rozhraní, v tuhle chvíli o nic nejde, podíváte se, o co vlastně jde, na jakých projektech se podílíme, vlastně komu pomáháme a jak to vlastně celé funguje. Tak pojďme do toho. Tak, klikli jsme tady na tlačítko, vyjde nám tady přihlašovací formulář, já se tady vyplním, takže klikně jméno, příjmení, jednoduše e-mail, tak, tady se dáte své telefonní číslo, pozor, mezi nulou nebo tou předvolbou to 420, vaším číslem musí být vlastně mezera. Tak, číslo si pořádně zkontrolujte, protože vám na něj přijdou ověřovací kódy, že to všechno funguje tak, jak má. Tak, pokud máte takhle všechno vyplněno, poslední věc, která je, teď začnete tlačítko, že souhlasíte s podmínkami a budete pokračovat tlačítkem dokončit. Tak, v tuhle chvíli jste se dostali na stránku, kde už jste vlastně v samém vlastně ofisu na Dace, kde už vidíte vlastně svoje stránky, svůj účet a první věc, než začnete vlastně úplně spolupracovat, slyšíte, teď nám přišlo první ověřovací SMS, začíná se mi to tady párovat, tak je potřeba kliknout tady na profil. Ideální je, když si ten profil vlastně dovyplníte a nastavíte. To, abyste vlastně měli plnohodnotný účet, aby nám fungovalo všechno a mohli jste přispívat a mohli se zapojit, je zapotřebí dát tady vlastně kliknout na tlačítko upravit profil. Ono se vám to zpřístupní všechny ty okýnka a je potřeba, abyste vyplnili vlastně řeknu nejzásadnější věc, číslo vašeho účtu, klasicky jak máte u banky. Takže každý ho máme nějakým způsobem jinak, já si teď nějaký vymyslím, kód banky, nevím, třeba Česká spořitelna 0800, měna, vyberete si, v jaké měně chcete přijímat vlastně výplaty, vy na váš účet, to znamená eura, koruny, v našem případě koruny. V tuhle chvíli myslím si, že je to úplně všechno, nebo pro začátek, aby se nám vytvořily všechny párovací údaje a ty věci, aby nám to fungovalo. Takže to vyplníme a vlastně to vlastní vyplnění musíme potvrdit. Tady je tlačítko potvrdit úpravy. Tak na ní kliknete a v zápětí vám vlastně dojde na váš telefon SMS s ověřovacím kódem. Takže malý moment vydržíme a jakmile nám dojde SMS, tak vlastně to vyplníme a budeme pokračovat. Tak, slyšíme, že vlastně vlastní dojdutí SMS netrvalo vůbec dlouho. Já si ji tady nalistuju, abychom to řádně vyplnili. Tak přijde vám nějaký takovýto kód, já se ho teďka pokusím obsat, musíte ho obsat s pomočkama, přesně tak, jak vám to přijde v té SMS zprávě. Takže
přesně jako takhle. Uvidíte, že to je velice jednoduché, že to zvládne úplně každý. Jakmile máte kód obsaný, dáte autorizovat. Vidíte, že v tu chvíli nám pole zašedivila, účty se nám uložily a všechno nám běží. Tím, že jsme uložili svůj účet a podíváme se tady do záložky platební informace, už máme vygenerovaný vlastně, tady je vlastně číslo účtu a náš jedinečný vlastně párovací symbol pro platby, které připojíme k našim příspěvkům. V tu chvíli můžete si vybrat, jestli chcete přispívat vlastně pomocí bankovního převodu na zmiňované bankovní číslo účtu tady, co máme na obrazovce, ale pozor, do zprávy pro příjemce je potřeba uvést tento jedinečný párovací symbol. Takže pozor, opatrně a pečlivě si přečíst. Nebo si můžeme zvolit vlastně platbu pomocí této peněženky. Tam je platba okamžitě, kdo ji má, kdo ji využívá, může si vybrat vlastně tuto možnost. Informace v blížících si týdnech vlastně přibude platba kartou, takže bude moct provádět online platby, okamžitě internetové platby. Tady vidíte vlastně, kolik jste přidali, jaká je vaše aktuální výše odměna a můžete se proklikávat vlastně celým zmiňovaným profilem. Můžete se tady dojít podívat do vaší struktury, kolik máte přispěvatelů, jak vypadá vaše struktura, anebo si ji dole celou vlastně kompletně rozklikat. Vidíte, z jakých zemích jsou vlastně přispěvatelé, řeknu dneska už pomalu z celé Evropy. To začervenavé vidíte počet uživatelů, kteří přispívají vlastně v našem okolí. Tak, a teď se vrhneme na to vlastně, na jaké projekty nebo na jaké věci přispíváme. Tady vidíte, když si všechnu celou stránku projdete, kliknete si na stránku příběhy a můžete si dát tady nějaké filtr, jestli vše, oblast, místo, podle nejnovější, nejstarší. Můžete si jednotlivé příspěvky rozklikat, přečíst si ten příběh a podle toho se můžete rozhodnout, zda na jednotlivou věc nebo problematiku přispějete. Třeba tady asistenční pes pro Vojtu. A je to jednoduché. Vidíte, že členové díky klubu vlastně sítí přispěvatelů členové Arts už přispěli 28%, to znamená 2192 euro na takovéto psa pro Vojtu. Můžete si přečíst celý příběh o tom vlastně, co Vojta potřebuje, jak se mu to stalo a co je pro něj důležitý a možná v životě nezbytně nutný. Bude mít ten život daleko jednodušší, daleko krásnější a myslím si, že právě proto jsme tady. Těch příběhů je tam opravdu hromada a je krásný, že si člověk vybírá tu velikost příspěvku a může vlastně přispět na jednotlivou věc, tak jak to cítí, tak jak se mu to zdá nejlepší, tak jak by to udělal. Takže všechny články si pohodlně přečtěte, můžete si přečíst aktuality, takže těch informací tady je hromada. Takže nezbývá nic jiného, než začít, takže se vesele přidejte, když přispějete, tak přispějete. Takže to je pro toto video, řeknu vše a já vám děkuji za pozornost. Takže klikněte dole na odkaz na stránkách a přidejte se naší sítě.